Čauky, mňouky na zemi lidi, zdravím vás i na dep a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 34. Jak jednou dopadla moje svačina na praxích. A to už jsem myslela, že tuta série vezme rychlej konec, ale ejhle, mně se totiž pořád dělal takový lapálie a včerejšek nebyl výjimkou. Jenomže tentokrát to zase opět nebyla moje chyba. No, byla to chyba jakýsi experience. Žáno, Verčo, Verča, tak bude vědět, o čem mluvím, žáno. A tak prostě to, prácička, potom, co jsem nějak jakože, no, hnetla. Spíš jsem se pokoušela, jak to sklonit. Prostě nějak do prkínka. Teď už tady máme zadrhané teď. Jo, to bude další komická příhoda s tucou nakonec ještě. Prostě svalování chleba jsem se pokoušela. Nějak valit ten chleba. No, už jsme doma. A pak jsem teda ještě šla mojí ten kotlík, jak to tak nějak dělám skoro vždycky. A tak už jsem teda měla po té prácičce celý a předtím to pochopitelně hlad. A tak jsem počítala s tím, jak si tam ty pěkný, pořádný, poctivý rohlíčky z naší učňovský pekárny, pěkně s tím sejrem a ne žádný šunty z krámu. Už jsem si to takhle představila. A pak takhle jdu a tam se expedice, vypadá svačina. A prej, svačina není. A já. Jak to odháje? Tak jsem teda jako šla na tu svačinu. Proč ti uvozovky to zjistíte za chvíli? A já teda jako, já jsem prostě připravený mazací si ráno už, ale na co ho teďko namažu? No, třeba si to můžu namazat na nohu. Dobrý nápad, fakt. No, a ještě jsem se idiot nevzala pití, to je taky další blbá věc. Tak to dopadlo takhle, snědla jsem sejra, jen tak prostě. A pak, to člověka fakt hodně zasytil, co teď? Sakra, mám žízeň jak blázen, to je druhý problém. Tak jsem teda takhle šel k tomu koutku a takhle jsem se jak do sebe dával. A pak, no, říkám si takhle sama sobě, koukám do toho zrcadla a říkám si, tyjo, jako sedlácí uchlumce, to jsem teda dopadla, to jsem fakt teda netušila. No jo, kdyby si bral nějaký rohlík nebo podělaný chleba z krámu, že ano? Když to má u nosu takovýhle poctivý pořádný pečivo. Už bych zase málem udělal uvozovky, ale tady fakt uvozovky se nehodí, to je fakt totálně real věc, že to fakt za něco stojí. Tak si přece nebudu brát rohlíky, kdo by si počítal? Dneska už se to naštěstí nestalo, což jsou jednoduchý počty. Je nás 10, každý máme nárok na 2 rohlíky, tak je to 10x2, 20, to jsou jednoduchý počty. Já aspoň nejsem tak blbá, bych na to zapomněla. Takže takhle dopadla včera moje svačina, no hergot fix. A pak se teda zjistila, až Bůh ví kdy, až na konci, že ty rohlíky zbyly, no to máte na to přijít hned, já tady jsem pomalu v ohledu. Vosejru, mazacím na ničem namazaným a ještě vody z kohoutku. No hergot fix to byla teda fakt top svačina, fakt úplně super. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.